Honzo, bojujeme o záchranu, dneska jsme získali bod. Je to zisk či ztráta? Tak vzhledem k tomu, že jsme hráli doma, tak a potřebovali jsme vyhrát, tak z toho hlediska je to ztráta. Zase na druhou stranu musíme uznat, že jsme hráli proti velmi dobrému soupeři, takže ten bod si myslím, že je asi spravedlivý. Myslím, že my jsme ani pořádně nějakou 100% šanci neměli. Ostrava v druhé půli tam měla dvě takové hlavy, kdy nás podržel Meli, takže jsme možná ještě za ten bod rádi, když si to takhle uvědomím, ale chtěli jsme dneska určitě vyhrát, ale každý bod se počítá, takže jdeme dál. Každý se na to ptá, musím se zeptat i já. Ještě jsme nedali na jaře v ligovém zápase branku, kdy to prolomíme, co tam chybí, aby jsme konečně skórovali. Bavíte se třeba o tom v kabině? Tak bavíme se o tom, já si myslím, že právě že dneska to bylo vidět, že hlavně tu druhou půli, že si myslím, že v některých fázích jsme Ostravu přehrávali, ale je to takový povápno a asi nám chybí takový větší sebevědomí, aby to prostě vzal někdo na sebe a šel přes hráče a prostě jsme to do té brány nějak dotlačili. No. Samozřejmě takhle u stolu se to lehce říká, pak v tom zápase někdy člověk to má plný zuby, ale nám prostě nezbývá nic jiného, než se do toho vápna tlačit a prostě nějakou branku dát, protože jinak ty body získávat nebudeme. Mohl bys prozradit fanouškům, co o poločase říkal týmu Pavel Horváth v kabině? Tak já si myslím, že byl pozitivní, já si myslím, že spíš nás nabádal, aby my v té středové řadě, aby jsme se zbytečně nezbavovali balónů, protože si vzpomínám, že já jsem tam měl asi jednou nebo dvakrát, kdy jsem nevěděl, jestli jsem sám, tak jsem to radši hrál bloučkem dopředu na slepu místo, abych to třeba podržel a nějak si to obehráli. Takže spíš nás nabadal na to, aby jsme to dali na zem a uklidnili se a bylo to pozitivní. Si myslím, že viděl, že chceme vyhrát, ale byla možná na nás trošku znát ta důležitost toho utkání. Jsi nejzkušenější hráč mužstva, taky kapitán. Jak se připravuješ ty osobně na to, že za 19 dní budeme muset stihnout odehrát 6 soutěžních duelů? Tak sám jsem na to zvědavý, už mi není 20 let, už mi není 30 let. jsem na to zvědavý, jak to zvládnu, myslím, že tam je i slepa, který je vlastně stejně, ten je ještě o rok starší než já, takže my asi budeme muset malinko ubrat v tréninku, ale já si myslím, že ono na to trénování toho času moc nebude, takže si myslím, že vždycky po tom zápase spíš ty tréninky budou regenerační, takže zvládnout to budu muset, takže musím pro to udělat všechno, aby to moje tělo zvládlo. Poslední otázka, určitě znám, že jsi lídr mužstva, takový srdce týmu. Dneska poprvé chytal Martin Melichar, příbramský odchovanec. Mluvil jsi s ním třeba, ať není nervózní, nebo nějaký rady? Jo, tak bavil jsem se s ním vlastně v průběhu týdne nebo 14 dnů, vlastně, co teďka trénujeme, je na něm vidět, že šel prostě hrozně nahoru a tu šanci si zasloužil, trenéři mu ji dali a já si myslím, že dneska jim to splatil, že nás tam dvakrát podržel. Myslím, že chytil obě dvě ty hlavičky v té druhé půli. Což si myslím, že nás udrželo nad vodou a teď už bude záležet jenom na něm, jestli tu šanci prostě bude za ty pače si držet a tu šanci bude dostávat dál.